Dobrý den, dobrý den. Nedáte si čokoládu? Ne, děkuju, nemám chuť. Asi dám. Je dobrá. Máte hezký tenisky, takový čistý, takový bych vždycky chtěl. No, jsou nový. Já bych chtěl taky takový, ale líbí se mi, jak jsou bílý. To jsem ještě nikdy neviděl. Já bych chtěl nový, protože tyhle ty už jsou starý a není to ono. Co? Slyšel jste někdy o válce ve Vietnamu? To nikdy. Já jo, já v ní bojoval. Ale taky jsem za mládí hodně běhal. Dobrý den. Dobrý den. Nedáte si to p i p e? Nedám. Já taky ne, protože je to pro kamarádku a já jí to nechci sníst. A tahle kytka taky. A vůbec. Znáte americký fotbal? Neznám, ale víte, jak se hrabe, jak se správně hrabe zahrádka? To nevím, ale americký fotbal, ten jsem hrál. Já ne. A o tom vám bych mohl něco říct, jak jsem ho hrál. Hrál jsem americký fotbal. Hodně jsem běhal a když jsem dostal do ruky míč, běžel jsem a už jsem se nikdy nezastavil. Běhal jsem z Kamenice přes Bohdalín do Včelnice se skvělým střediskem Fidelis et Fortis, ve kterém je oddíl devítka s družinou svišťů, kteří mě opravdu zaujali a taky bych se chtěl jedním z nich stát, jenomže nevím, jestli mi to vyjde, přece jenom jsem Forrest Gump.